Dámy a pánové, já vás vítám u tohoto videa. Dneska se podíváme na to, co si Adela koupila v Lidlu a udělala na to krásný haul. Každopádně nezapomeňte, jestli se vám tohle video bude líbit, tak mi dát odběr a like. A my jdeme tady na to, jdeme na Adélu. Takže ahojky lidi a melonkové, mám tu pro vás nový haul. Jo. Ještě neuklidila ani ten starý haul. Ještě furt ty věci z toho předchozího haulu. A je vidět, to je normálně továrna na hauly. A tentokrát to je z Lidlu a konečně jsem objevila granule, kde není kuřecí. Je haul z Lidlu a ona tam objevila granule? Že jo. Tak už 3 kila fakt to má, no. Je on na to berckej a je to od Orlando značky a je tady napsáno Vit Mineral. Vit, vitamin A, vit, vitamin D3, vit, vitamin E. Jo. A píšou... Tak buď to čti anglicky, anebo to přelož a čti to česky. Adela, boha můj. Tady, hned vám to najdu. Já musím takhle vypadat, ty granule. Já musím najít češtinu a stály 100 korun. Tady, kompletní krmivo pro dospělé psy s jehněčím a rýží. Hustý. Nadal zapomněla písmenka, nebo proč to nečte už? Pak nemá být ten pes tlustý, když tam jsou... Hele lidi, pak nemá ten pes být tlustý, když tam jsou tuky. Co to mele? Ve všem jsou tuky, ježišmarja, vždycky tam je, nebo ve valné většině potravin, čehokoliv jsou tuky. Protože jsou potřeba pro lidské tělo i pro to psí tělo. Tvůj pes je tlustý jenom protože s ním nechodíš ven. Pozor na to, já vám něco řeknu. Oleje a tuky, tam jsou hodně. A je tam i vápník, což ho pozor. Poslouchejte, já vám něco řeknu. Tady v tom videu je taky hodně, hodně, hodně málo IQ. Oleje a tuky je tam hodně. Potřebuje. Že prostě, ale já mám nápad, uděláme zkoušku na mýho psa. Já mu dám jednu granulku ochutnat. Furt lepší, než kdybys to žrala ty. I když já mám stejně jako takový neblahý pocit, že ona to tomu psovi ujídá. Pejsanku. Ty si to teda otevře. Že nevolá Riko. Jestli mi to smrdí nebo voní, většinou ty psí věci smrdí. Hej, mňam. Já říkám, ale to začne žinat místo toho psa, teď bude hladem. Mňam. Počkejte, hlavně mi napište do komentářů, že jsem prase, jo? Jsi. Ona to fakt začala. Teď bude dělat na kameru, že toto, že jí to nechutná a pak pes tam bude sedět v rohu a ona z mísky to tam bude tlačit. Ten ksich je tež jako unikátní. Aul. Bože. Měním názor. Už tam nenapsala haul a ochutnávka granulí z Lidlu. Vypadá to divně. Vypadá tak, kdybych držela v ruce ulomený zub. Tak to vypadá. Ochutnej. Ty jsi to olízla, pak to dáváš tomu psovi, jo? Chudák pes. A už ti někam jde. Jako u normálních lidí by mi to nevadilo, ale u ní by mi to vadilo. A nevím, kam s tím jde. Riko. A oh yes. Riko, to je tvoje poslední granulka, zbytek ti sní páníčka. Bože ne. On se musí na ty granule zvyknout, to je celý můj pes, on je rozmlsaný. Tou konzervu s rýží má rád. Mně se nejvíc líbí. Konzervu s rýží nemá rád.
Tak jsem mu koupila tuhle, která má 80% masa nebo 90% masa měla tak a řekla tam, že všechno, co je pod 80% nebo 70%, že to je prostě úplně na nic. Pak mu koupila konzervu zase, ona mu koupila potom nějakou jinou, že jo, ne, tu drůbeží z rýží nebo co to tam měla, já nevím už, ale něco z rýží, že mu to nechutná, tak koupila jinou, že tam říkala, prostě to byla nějaká 80%, ta říkala, že je to to. A pak mu koupila znova tu s tou rýží, která mu nechutná. A teď mu koupila zase granule nějaké jehněčí z rýží. Nechápem. Ale stejně si myslím, že ona to žuchle sama. To krásně voní. Jak to hned začala spadnout. Jako asi je to tak přišlo. Že ona to chtěla zkusit sama pro sebe, jestli jí to bude chutnat. Jo. A zapomněla, že je kamera. Tak si potom uvědomila, tak udělala nějaké ksichty. No, ale... To jste neslyšeli. Mě se uhovo... No, ale... To jste neslyšeli. Mě se uhovo nehet. Oh, to jste neslyšeli. To byla bomba, jak kdyby tam spadla cihla. Já jsem ulomil na head, jo. Ale ten ksín je dobrý. Bože, já normálně... To, že se nasměju u videa Haulu z Lidlu, jsem fakt nečekal. To jste neslyšeli. Mě se ulomil na head. Oh, to jste neslyšeli. No, a jako poslední věc, tady mám svůj oblíbený, fakt, že oblíbený z Lidla. Oblíbený můj ledový čajíček. Proč mi to přijde, že tohle je jídlo a tohle je pití na dnešní večer? Prskuji. Bože. Fakt dobrý. No a to je celý haul z Lidlu, tady to je kratší. Jako, že jste to dokoukali do konce lidi a příští čtvrtek se nezapojíte. Počka, tu máš ještě minutu. Můžete pustit v 8.15 Prima Cool bude Shopaholic Adel v partičce Nová krev. A já něco ukážu. Já to mám pořád jako vzpomínku. Ne, nevytáhne ten svůj deníček. Ježišmarja, ne, prosím, ne. Ve kterém má nalepenou to číslo. Čumka na to jsem měla na oblečení. Tady to jsem měla na tričku na tom castingu. Moje číslo. Řekněte mi, jak tohle nemůže napsat člověk, nebo jak tohle může napsat člověk, který není prostě mentálně postižený, nebo já nevím, to je prostě casting na pořad. Takhle si vedeš teníček. Nepostupuj. Bože. Jo, partička Nová. Tak máte napsáno, počkejte. Tak máte napsáno, partička Nová krev. Co se s tím chlubí? Takže tak, no. A od té doby tam není ani jeden další zápis než tohle. Takže příští čtvrtek. A můžete se těšit na další věci, protože já teď odepisu hodně na kompars. Tak to bude hodně dobré. Až mě tam bude. Jako nechci nic říkat, Adelo, ale kompars není moc dobře placený. Jo. A nevím, jestli ty se chceš jenom zviditelnit, ale kompars znamená, že jsi jako člověk z publika. Jakože prostě se tam jenom třeba mihneš, jo? Ale podle mě ona se chce dostat jenom do televize. Prostě. Takže tak. Mám vás všechny strašně moc ráda. Prosím vám pozitivní energii, prosím vám sílu, lásku a tak dále. Posílá sílu. Takže tak. A ahoj, Melunkové. Tak, lidičky, já se s váma loučím od tohoto videa. Doufám, že jste si na svačinu koupili to samé, co Adela. Nebojte se, tenhle pitlík jí vydrží nějakou dobu. Takže teďka nebude muset kupovat nějaké jídlo. Má ta vitamin A, D, ještě to tam je, E, Ečko, jo.
vyvážená strava pro zvířata. Jo, takže myslím si, že Honzík, Čoklík Honzík i Adelka mají teďka vystaráno. Mističky už mají, to dobře víme. Já se s váma loučím, mějte se krásně a čus.